Ahoj, zase u dalšího Minecraftu. A zase si toho mýho serveru. A nevím, po takový době si již bude tento server. Ten dům, který tam je. Jo, už to vím, tady ten dům, který tady je. Takže ten vrací ještě tady není zvědaný. Takže ani. Takže já to je stavím. Tak. A je to bylo jako dokud to bylo vlastně. Já můžu vzít ten... Ne, já to udělám se na sebe má ještě. Takže to dá. Luxus. Stejště. Tady. A tady. No, tak tady bude další, že? Takže dohodu si každý výjadu. A hej. Takový hradby, aby tady byly. Tak. Tak. Někde asi ještě ty hradby jsou. Takhle. Není tady že, ani já se stavu. Tady činším tady tam. Jo. Si jsem tři, že je tady prostě všechno, ne? Takže já se tam ještě nějaký řetězný. Jasný. Ne. Dvojka je to aktivní. Jo, tak ne. Jo, my ty činí prostě byly. Prostě všude. Jo. Jo. To je... Tak epic. Jo, já tady ještě musím dát... Ne. Snad to je, protože tak se lepší. Jo, jo, to ne. Já si nic nebude, ne? Zjistit.
Je mi se věc. Že je proto vylíst. Což nechce. Než to zmenšené tady to. Tady to dvíšku. Tím pádem by se měl dostat sem. Yes. Až, aha, měl jsem se. Lego. Takže tohle je z toho videa vše. A zatím... Čus. Tomorrow is so